já vás vítám u dalšího videa a dneska tady mám video ze... nebude to dneska žádná hra a dneska si tady ukážeme ty nejhorší a nejlepší sluchátka do uší. A já tady neokecával a můžu se na něj hrnout, takže teď vám ukážu ty nejhorší. První tady máme takovýhle prostě, jak to říct, prostě... jsou to sluchátka od Vietnamce. Nedoporučuje vám vůbec, mají takovýhle prostě uši, jak, prostě takový to, jako mají Airpody. Prostě nedoporučuju, můžou se vám kdykoliv zničit. Prostě mě vydrželi asi jen 2 dny. Stály 30 korun, nějak tak, myslím, že 29,90. No, a to je asi všechno, co bych tomu řeknul. Prostě vám je vůbec nedoporučuju a nemají ten mikrofon, takže ani s nima nemůžete volat. Teď vám ukážu docela dobře. Takže teď tady máme docela superový sluchátka, který nemají tentokrát ani ten, takový ten špunt do uší, ale mají takovýhle, to klasický. Dává to docela, má to dobrý zvuk, ale prostě mě to docela pěkně štve. Mě docela bolí uši z toho, jak už to tam mám dlouho, jak je to placatý. No prostě, a tohle to už má mikrofon. Konečně už to má mikrofon. To je úplně super. Můžete s ním někým si v klidu volat, třeba hrát u toho nějakou gamesku. No a to je asi všechno. Prostě dobrý sluchátka. Teď vám tady ukážu skoro ty, úplně ty nejlepší, co můžete se. Teď tady máme ty úplně ty nejlepší, můžou být v jakýkoliv barvě, to je úplně, to nemá na to vůbec vliv. Takže klasický jack, to mají každý sluchátka skoro. Pak tady konečně už tady máme špunt, který je fakt úplně super. Jo? Dávají taky dobrý zvuk, mají taky docela dobrý zvuk. Vidíte? A tady má to takový malý mikrofon sice, ale je to mikrofon. To je jedno, jak je velký, ale prostě vám musí fungovat. No a tyhle ty sluchátka jsou podle mě nejlepší. Takový mám stejný jenom od Samsungu a ty jsou fakt super, ale už je nemám, jakože, protože, jak to říct, mě už to, já už toho mám ten mikrofon. Takže doufám, že se vám tento video líbilo. Jo, ještě vám řeknu ty ceny. Takže ty sluchátka stály okolo 80 korun a ty stály asi nějak 120 korun, což je jako docela dobrá cena, takže vám nedoporučuju tady ty za 30 korun, jako nevyplatí se. Takže asi pro tady to video by to bylo všechno, zanechte like, odběr a čus.